moderátora, asi můžeme začít. Já myslím, že jo. Já, tak já vítám tady všichni při druhém setkání naší školy Alternativ Olomouc. A dneska tady máme dva hosty, jako Baranovská a Dolí Prastátíka, o kterých teď skvěle řekne Kota. Já bych na úvod jenom řekl, že projekt školy Alternativ se rozšířil z Prahy do Olomouce a je podpořený nadací Rozy Luxemburg. Nabízí už hodně let přednášky, semináře, workshopy k aktuálním tématům politickým, kulturním, ekologickým, ekonomickým. Vznikla jako snaha řady iniciativ a organizací o poskytnutí prostoru pro debaty nad alternativami k aktuálním společenským otázkám, přičím se ovšem, jestli musíme obracet i do historie, proto i toto setkání se vrací v minulosti. A předeslal bych, že budeme pokračovat v dalších debatách, které už tak minulé se zdát nebudou. Projekt školy Alternativ pořádá Ekumenická akademie, usiluje o sociálně spravedlivou, trvale udržitelnou a tolerantní společnost. A já myslím, že to na úvod stačí. Předám slovo Honzovi Mejerovi, který bude debatu moderovat. Tak já jsem ještě předtím, než předám slovo řečníku, tak jsem se psal nějaký takový úvod za mě a možná za náš kolegy. Je to moje vize, spíš nějaká asociace, která se váží k těm událostem únorovým. Vlastně od těch, když dneska vzpomínáme na ty události, tak na ně vzpomínáme z hořkostí, jak mohlo být, kdyby se vlastně ty věci odehrály jinak. Učí nás to na školách, učí nás to všude možně na veřejných televizích, všude možně. Ale o tom, co je to pro mě, tak pro mě to byla ukázka nějaké, nebo pro mě v těch událostech šlo imaginace. Dneska, když se na ty události díváme, tak si vytváříme nějakou alternativní historii. Je to nějaká alternativní historie, kde vítězí ty demokratické síly, potažmo kapitalistické síly, které nás připojí k té západní Evropě. A když by taková historie, když by bývala skutečností, tak by vymizela možná ta ekonomická mezera, která nás dělí stále od toho vysněného západu, od tak blízkého Německa i 70 let poté. Ale pro mě toto myšlení je důkazem nějakého konce historie, který by nastalo venku, ale který by nastalo v našich myslích. Žijeme ve společnosti, kde je vše možné a snad proto si stěžujeme, že nic není možné. Jakýkoliv posun událostí musí nastat součinností s naší imaginací a s možností, které nám nabízí svět venku. Měli bychom tedy probudit naši imaginaci, hledat alternativy, možná ve školách alternativ, a hledat alternativy. A ještě jednu poslední větku, že bychom neměli v souvislosti s tímto stigmatizovat jakékoliv levicové alternativy, jak se to děje, že všichni, kdo se označují za levici, tak jsou spojováni s tím, co bylo před rokem 89. A to je ten velký, to je ta velká, možná nějaká ideologická stránka věci, ale pak takové ty každodenní věci, jako že například odbory jsou přežitkem socialismu, přitom vlastně je to jeden z těch nejdůležitějších nástrojů, který posunul naši společnost do podoby, jaké dneska je. Takže ode mě a já bych
rád předal slovo některým z vás, nevím, kdo začne. Či to mám začít, Alibore? Určitě, Kubo. Takže já po aktualizačním expoze pana moderátora, za které děkuji, se to pokusím tady nasměrovat k historii roku 1948, nicméně v řadě věcí mi nahrál, že na to můžu navázat a vztáhnout to do těch 40. let. Zaprvé tam byl zmíněn ten náš tradiční komplex té ekonomické mezery českých zemí ve vztahu k západu. Nicméně to je dědictví, které prostě si ta střední Evropa táhne od nepaměti, že ono, když se, ono sice máme mýtus zlatého věku první republiky, ale ten mýtus první republiky prvních pět let je ekonomická krize až do roku 23, pak teda přijde pěkných 7 let konjunktury a dalších 8 let následuje velká hospodářská krize, jo? Čili to meziválečné období sice to Československo ekonomicky ve srovnání s ostatním světem vychází poměrně dobře, ale už málo kdy si říkáme, že vlastně ten ekonomický úspěch do značné míry závisel úplně na tom též jako dneska na nízkých mzdách. Jo, že vlastně ta technologická zaostalost toho ostrakouského prostoru byla doháněna tím, že prostě to československé dělnictvo dostávalo relativně nižší mzdy než na západě. Jo. Čili tohleto schéma vlastně ekonomického úspěchu založeného na nízkých mzdách, to je prostě naše staleté dědictví a není to žádná novinka, která by se pojila s tou naší současností. A je to taky jedna z příčin, proč potom po té druhé světové válce právě ta sociálně-ekonomická problematika bude tak lákavá v programech stran a bude možné vlastně vytvořit tady ten režim lidové demokracie. Druhá věc, která mě v tom expoze zaujala, byla ta vaše zmínka o demokracii. Vím, že je to běžné, já se za chvíli dostanu k těm různým perspektivám na Třetí republiku, ale do značné míry považuji to nahlížení na Třetí republiku jako souboj demokracie a totalitarismu, jak právě hodně evokuje ona exilová literatura a prostě různé paměti těch demokratů, jo, že ona je poněkud zavádějící, jo, protože ta lidová demokracie, jak vzniká v roce 1945, tak to je projekt Národní fronty, kde jsou jak ti komunisté, tak ti nekomunisté. Dalibor sebou přinesl košický vládní program, což je sám osobně považuji duben 1945, kdy je vyhlášen košický vládní program pro budoucnost Československa za daleko podstatnější než ten samotný vítězný únor. Jo, a jedním z klíčových požadavků toho košického vládního programu je postátnění ekonomiky, což oni dokážou zrealizovat velmi rychle, protože ti nekomunisté s komunisty se na tom shodují a ještě díky prezidentským dekretům, to jsou poslední dekrety, které jsou vydávány v říjnu 1945, dochází k postátnění ekonomiky tak velikému, že teď ty čísla jsou malinko vágní. A chcete diskutovat? Necházím do jeho potom. Určitě vám dám heslo, jo, ale že od roku 45 přes dvě třetiny HDP je už tvořeno státním sektorem. Jo, co se týká zaměstnanosti, tak to číslo ještě bude vyšší. Jo, čili ve Třetí republice mluvit o liberálním kapitalismu, nebo vy jste to nepoužil, ale jenom kapitalismus, jo, i to možná o státním kapitalismu, když už. Jo, čili on ten ekonomický systém tehdy už je velmi transformovaný a když jsem se zastavil na tou dualitou demokracie versus totalitarismus, já čím jsem starší totiž, tak a to jsem se právě snažil napsat i do té A2, tak se mi zdá ten vítězný únor nebo únorový puč pro jiné stále méně důležitý v těch dějinách. Jo, a čím dál více se přikláním právě tedy k tomu, že ta revoluce nastává v roce 1945, kdy se všechny povolené politické síly dohodnou na tom, že budou budovat společnost založenou na třech zásadách demokracie, socialismus, kapitalismus. Všechny ty demokracie, socialismus, nacionalismus. Jo, a na tom se všechny ty politické strany shodnou a začnou budovat režim lidové demokracie.
Možná teď vám teda dám prostor na tu otázku a potom zase na to navážu a pokusím se dál obhájit ten rok 45, proč je důležitější. Chtěl jsem dát totiž, jako, že ty nízké mzdy to není problém jenom jako postkomunistických zemí, ale že to je třeba problém do dneška třeba i v Chile a v Argentině, tam, kde byly brutální antikomunistické režimy, Pinochet nebo třeba Vojenská kuta v Argentině do roku 83 a jako oni taky mají mzdy kolem 20 tisíc. Oni totiž ty nízké mzdy primárně podle mého názoru vůbec nesouvisí s povahou režimu, jaký tam je, ale prostě ze strukturou ekonomiky, jo? Že prostě v případě, že je technologicky zaostala, tak na světových trzích může obstát jedině těmi nízkými mzdami, jo? A to přesně dělalo to Československo mezi válkami a děláme to stejně taky dnes. Čili zpátky k tomu roku 1945. Politologická teorie, ono už to vzniklo před druhou světovou válkou, to první schéma revolucí, vychází z toho, že vlastně všechny správné revoluce mají tři fáze. Jo, a teď je jedno, jestli anglická revoluce, nebo francouzská, nebo ruská revoluce, a nebo i v tomto případě ta česká lidově demokratická, že vlastně revoluce nejdřív začíná umírněnou fází, jo, kdy tedy proti tomu absolutistickému panovníkovi třeba v té Francii v roce 1789 vystupují ti stoupenci Národního shromáždění a požadují ústavnost a teď se vlastně hraje stále ještě poměrně umírněná politika. A potom nevyhnutelně, ono ostatně tohle je i u Tocqueville vidět třeba, jo? Přijde fáze radikální, kdy vlastně ti umírnění po nějaké době vlastně se ukáží, že nejsou schopni naplnit tedy ty požadavky radikalizovaného veřejného mínění a k moci se dostanou radikálové. Jo? Čili když jsem tady mluvil o té anglické revoluci, no tak to je potom v roce 1640 do druhé poloviny 40. let umírněná fáze, kdy proti tomu Karlovi I. bojuje parlament a postupně se tam prosadí ty Cromwellovi independenti, kteří nakonec vlastně vytvoří diktaturu, popraví krále a vznikne cromwellovský protektorát. A skončí to potom třetí fází, že ten, když umře Cromwell, tak se udělá kompromis s Karlem II. A část výdobytků revoluce se zachová a jede dál monarchie. Slova tu od Miroslava Hrocha, Lavelleři, Degeře. To jsou extremisti mezi těma, nebo radikálové mezi těma. Ty jste dostali pomoci, ty Degeře. No, ty jste dostali, ale no, tak protože ty i na Cromwella byly moc, že jo? To je důležitý, vzhledem tomu únoru, jako si myslím, jo? Ve francouzské revoluci prostě tohleto schéma je zase konflikt mezi Feans a na druhé straně Jakobínama. Jo, že nakonec ti Jakobíni, ti radikálové vytvoří jakobínskou diktaturu. Ostatně Lenin považoval ruské bolševiky za pokračovatele Jakobínu. Jo, ta ruská revoluce má tohle schéma taky, nejdřív začne v únoru 1917 a pak se přehoupne do té radikální fáze v říjnu 1917. A stejným způsobem mně se to zdá čím dál víc přesvědčivý, prostě, že nahlížím na to období po roce 1945, to prostě nejsou nepřátelé, kteří stojí proti sobě, demokrati a totalitaristi, ale jsou to vlastně původně členové Národní fronty, kteří začínají v roce 45 revoluce a její program je stělesněn v košickém vládním programu. Jo? A tehdy se shodují na tom, že je potřeba omezit princip občanství, že z něj jsou vyloučeni prostě příslušníci jiných etnik, jsou z něj vyloučováni kolaboranti, a tak dále. Shodnou se na tom, že je potřeba omezit soukromé vlastnictví výrobních prostředků. Shodnou se na tom, že je potřeba omezit politický systém a zakážou veškerou prvorepublikovou pravici. Jo? Čili tam je na počátku shoda o tom, že musí být radikální přestavba, no ale ti demokraté, ti nekomunisté, tak zhruba v roce 1947 se začnou stavět do pozice, že ta revoluce už vlastně proběhla, už může skončit, už je všechno hotovo a můžeme se vrátit k normálním pořádku. Jo? A najednou oni vlastně tu transformaci lidově demokratickou začnou brzdit, přestože předtím sami účinně participovali na otřesení těch institucí, o kterých jsem mluvil, jo? Ať už princip občanství, ať už vlastnictví výrobních prostředků, ať už politický pluralismus. Jo? A v tu chvíli ti komunisté mají strašně snadnou pozici v tom, ukázat je jako zrádce revoluce, což oni velmi účinně dělají. Že říkají, jo, podívejte se v těch sekretariátech u národních socialistů, se u nic dělá reakce, oni už nechtějí naplňovat košický vládní program. Kdežto my komunisté jsme ti, kteří ten košický vládní program chceme skutečně dokončit. Jo? Čili z této perspektivy ta teorie revolucí, vlastně ten
únor 1948 je vlastně fází, kdy se lidově demokratická revoluce přehoupne z té umírněné fáze do fáze radikální a ty další důsledky známe. Jo, tak Kuba tady řekl, že ty demokratické strany a národní socialisti, jmenují se jinak, ale říkáme národní socialisti, lidovci a sociální demokracie, se podíleli na otřesení demokratických institucí. A samozřejmě Kuba to víno to trošku, takže nebude proti tomu nic namítat. Prosím vás, celý ten problém začal samozřejmě, od kdy se datuje zvýšené ohrožení republiky, že od první mobilizace v květnu, jestli se nepletu, 38. Jo, tady prostě těch 6 nebo 7 let protektorátu, to mám, je to možná jenom hypotéza, téze, která se dostala opakují, ale jí věřím. To je ten problém, který naprosto zničil, zpochybnil naší českou společnost. Kuba tam řekl, česká lidově demokratická revoluce. To byl takový ten freudovský možná lapsus, Slovensko. Tady je ohromný problém ze Slovenska. Ale nepředstavitelný. Košický vládní program, ten je v podstatě o tom, jako hodně. Nebo není samozřejmě jenom o tom, ale že protektorát je země, která je součástí Velkoněmecké říše. V podstatě její veškerá vnitřní, než kvůli vnější politika neexistovala, ale vnitřní, jak sociální, tak jakákoliv jiná, je prostě organizovaná, diktovaná nacistickým Německem. Slovensko je na tom trošičku lépe, trošičku jinak, minimálně do roku 43, Stalingrad samozřejmě. 44 Slovenské národní povstání, které dneska není na Slovensku zcela jednoznačně akceptováno a mý slovenští kolegové se dělí na demokratické historiky a na ty ostatní. Probíhá to opravdu veliký boj, který třeba v české společnosti, v české historiografii neznám. To je opravdu velký problém, kdy... A čili ty druhý to jsou jako národovci? To jsou národovci, jasně. Můžu říct jako přátelé, ale on to není nic jako negativního. Jsou prostě takový. Další věc, geopolitika. Kuba se domnívá, že ta geopolitika tady nehrála tak velikou úlohu. To mi křivdí. Je pravda ovšem, že na rozdíl od Polska, Maďarska, nechme takový Balkán, Rumunsko, Bulharsko, ale ty nám bližší státy, Maďarsko a Polsko, byly země, kde opravdu ve 30. letech respektive, jako nástupnické státy v tom období, po roce 18 byly země, kde komunistické strany buď byly celá miniaturní, okrajové, periferní, nebo dokonce v ilegalitě. Osud, tragický osud polské komunistické strany, kterou Stalin zničil, doslova do písmene, nechme stranou. Československá komunistická strana, respektive, jak to vlastně bylo, Československá sekce komunistické internacionály je relativně masovou stranou, která má svůj elektorát, má svých 10-15%. Nejsilnější komunistickou stranou na světě asi, mezi válkami k počtu obyvatel. To je naprosto něco úžasného. Je to strana, kterou znám z archivu. Ona byla pořád samozřejmě sledována. Takže díky tomu, a díky tomu, že v 60. a 80. letech byly velké archivní projekty na dokumentaci pro následování komunismu, komunistické strany, tak my tomu máme spoustu edic, spoustu věcí, krásně se vám bádá a jistě ano, na všech těch komunistických schůzích, ale vlastně i na jiných politických stranách byly nějací ty policejní komisaři, kteří to nějakým způsobem monitorovali, psali ta hlášení. Vždycky se říkalo taková ta dichotomie, Henleinovci mohli všechno, komunisti nic, bude tam, jo. Ale prostě je tady veliká politická komunistická strana, která je víceméně legální, zatykače na Gottwalda, který utíká na chvilku do Moskvy v roce 1934 a tak dále, to je tady oslavná, ne, jak to je, ne Masaryk, ale Lenin, já to všechno trošku zjednodušuju, ale v podstatě je to pořád okrajová strana, z hlediska, politologové by dneska řekli, ta strana měla nulový politický koaliční potenciál. To je strašně důležitý. Kdysi
90. letech nebo kolem roku 2010 vznikl velký pětiletý grant, většinou jsou tři lety, to byl opravdu pětiletý grant, který vedl profesor Zdeněk Kárník na Československou komunistickou stranu nebo komunismus a radikální levice. Kdy se prostě zabývali jedinou zásadní myšlenkou, jak je možné, že strana, která sice je relativně masovou, ale okrajovou, v roce 38 se v roce, samozřejmě známe to září 38, kdy Ladislav Rašín, že jo, údajně, že jo, z balkónu parlamentu, to se má Rudolfína, říká, já Rašín, dneska stojí vedle Gottwalda, známe to z dny zrady, nebo z dnů zrady, dejte nám zbraně, dali jsme si na ně, prostě vytváří, ale otázka je, jak je možné, že zase 6 let, 7 let, v roce 45 tady prostě stojí komunistická strana, která vlastně vládá Národní frontu, samozřejmě v roce 46, květnu tuším, 30. května, naprosto demokraticky vyhraje volby. Ona je vede v českých zemích, ona je nevede na Slovensku. To je zásadní problém, který by tady měl zaznít. Na Slovensku vyhraje demokratická strana, což jsou, Kuba vám o to řekne lépe, možná Luďáci bývalí a tak dále, ale nejenom, jsou to demokraté. Taky. To Slovensko funguje trošičku úplně na jiný bázi. Tam je důležitější, kdo se s kým zná, kdo s kým je zpřízněn. Jo, to je úplně naprosto jiná společnost dneska. Dodnes mi to mý kamarádi, přátelé, historici, archiváři říkají, vy jste občanská společnost, ale my ne. A neberou to pejorativně, naopak, velmi pozitivně. Oni nechtějí být demokratickou společností, oni chtějí být svojí zemanskou společností, svojí klientskou společností. Jo? No, o tom nechci mluvit, ale tady prostě byly dvě země. Další věc. Kam přijde, odkud, jak se to říká, z jaké vody se napije kůň ruského kozáka, tam už Rusy zůstanou navždy. Myslím, že to je strašně důležitý. Opravdu taky ten boj o Prahu, jestli přijdou Američani nebo Sověti. To je strašlivě důležitý. Günter Bischoff, profesor z Harvardu tuši, napsal knížku o Rakousku, jako nedávno vyšla v češtině, já nerad v cizích jazycích, a to je úžasná věc, kdy rozdělené Rakousko, Renner, v podstatě ano, ze Sověty nějak spolupracuje, jsou tam jakoby svobodné volby, ale myslím, že ve všech těch západních sférách komunisté získají 4%. Ve svobodných volbách na podzim 45, Ernst Fischer, rovný jméno, komunistické strany Rakouska. A on tam říká, jak to je možné, že v Československu 40%, v Rakousku 4%. Byly by o tolik společnosti odlišné mentálně, geneticky, vůbec si říkat, víme, když se podíváte do Vídně, že tam dvě třetiny jsou slovanská jména, bývalí, že Chorvati, Slovinci, Slováci, Češi. Ne, vůbec ne, ale Rusové, taká prostě ne, rolnicko-dělnická revoluční armáda, že? Ještě se jmenovala Rudá armáda v té době RKKA, sovětské zkratce, oni velmi dobře věděli, kde jsou, v Sudetech a v Rakousku, kde školy ve východních Prusích, a to je taky, to není alternativa, to je prostě pravda. Dneska to je prostě, Ivanova válka vyšla o tom, že oni tam prostě museli znásilňovat. To byl součástí té války. V Čechách ne, protože věděli, to je něco jiného. A proto je to jedna z alternativ, a tomu Bischoff to vykládá, když všechny rakouské ženy, i antifašistky, antinacistky, komunistky jsou několikrát znásilněny, tak oni prostě ty muži už to nehodějí. To je podle mě strašlivě jako podstatná věc. Ale okrajová, dejme tomu, ale není úplně okrajová. Únor nebo rok 45, košický vládní program je úžasná věc jedné věci. Tam není jediné slovo o bezpečnosti. Tam se řeší otázka velmi důkladně armády, osvětových důstojníků. Tam není jediné slovo o bezpečnosti, ale jediné. A přitom, když se podívám, tak ve Slovenské národné radě je veliká konference, kde jsou naši společní přátelé z Ústavu pro studium totalitních režimů, a jenom vám přečtu jejich referáty. Role bezpečnostního aparátu k únoru 48.
úloha bezpečnostních složek v době únorových událostí, Československá armáda a únorové události, političtí zpravodajci ministerstva vnitra a jejich aktivity v době únorové po únorové, od Tomana k Valešovi, československá rozvědka roku 1948, očista bezpečnostního aparátu na Slovensku po februári 1948. Cítím říct se, a kolega to řekl velmi přesně, že ten oficiální diskurs, ten termín nemám moc rád, protože já jsem vystudoval ještě před zavedením pojmu diskurs, mám radši třídní rozpory a tak dále, to je jedno, tak všechno točí kolem Reitzena, vojenského bezpečnostního zpravodajství prostě, a kolem státní bezpečnosti, respektive ještě zakonspirovanějších jednotek zpravodajských a kontrarozvědných aktivit Československé komunistické strany. Otázka vtyček. Komunisté skoro v každé straně měli své lidi, kteří byli tajnými členy komunistické strany a navenek fungovali v těch stranách jako dobří demokratičtí politici. Ohromná věc. Nic z toho není nového. Všechno je nějakým způsobem pod sovětským vzorem a vlivem. Otázka Zorina, jeho excelence, velvyslance Svazu sovětských socialistických republik v Československu v únorových událostech. Igor Lukeš píše naprosto o jasném zklamání a podcenění situace z hlediska, máli pravdu, nevíme, z hlediska Steinharda a amerického velvyslanectví. Amerika v té době možná ještě byla nevinná. Dneska tu nevinnost dávno ztratila a od toho velmi brutálního vztahu ke střední a jižní Americe, která je samozřejmě naprosto jasná, tak ve vztahu k Evropě toho ještě nebyla schopná. Je tam ten boj izolacionismu a podobně. Jestli to je důležité, není, nevím. Poslední se ještě moje věc k tomu českému nacionalismu. Tady jako by se zdálo, že to samozřejmě je dědictví české, buržoázní, kapitalistické v úzovkách politiky. Víte, tam je jeden problém. On to Kuba řekl, před pár lety Eduard Kubu a Dromy Rančík napsali, myslím, že s Rančíkem to dělali, kdy vyvraceli mýtus o vyspělosti československé ekonomiky ve 30. letech. Protože v roce 1989 bylo vše neseno tím, byli jsme 10. ekonomikou na světě. Takže to je samozřejmě mýtus. Rakousko-Uhersko, aby si byli jeho součást, byť možná nejvyspělejší, bylo v tom světovém hospodářském, světovém evropském, no, světovém, to nebyla významná země, to nebyla významná říše. Samozřejmě USA, Francie, Anglie, Belgie, tyhle ty věci. My jsme nebyli prostě bohatí, nikdy vlastně, víceméně. A i ta česká buržoázie, ona vlastně byla malá, drobná, ona to nebyla velká buržoázie. Teď se zabývám nějakou otázkou, česko-německým vztahu u nás na Mělnicku, tam prokázala protektorátní hranice jazyková, a ta česká buržoázie v úzovkách, to byli malí obchodníci, malí živnostníci, kteří neustále vám tvrdí, to jsou mladočeši, oni tvrdí, ten velký kapitál i naší osvobozené republice, no to je židovský kapitál, ale je to německý kapitál. Takže samozřejmě kvává pravdu, že ta, a národní socialisté, můj dědeček, jako byli jich, velkým příznivcem bydlel barák u Zenkla na náměstí republiky, to je další historka. To byla strana malých lidí, prosím vás, opravdu malých lidí. Nedemonizovat českou buržoázi, ona v podstatě nebyla. Kdo byl Price, to je jako to veliký jméno, že Price byl jenom státní zaměstnanec, to byl jen nestátní, byl jen prostě zaměstnanec, předseda nějaký banky, nebo to víš přesně, jako samozřejmě byl v těch dozorčích radách, ale to nebyl kapitán průmysl, ten to mohl přes ty banky ovlivňovat, ale český průmysl v podstatě neexistoval, ten veliký, opravdu, že jo, Poldy, to jsou Wittgensteiny, Mannesmanni, Pečkové a tak dále a tak dále. A celá republika je vlastně nesena v tom o boj o prosazení českého kapitálu prostřednictvím soře propagandisticky odčinění Bílé hory. Pak, když je budovatelský program, Gottwaldovy vlády, nebo ještě předtím mluví, odčiňujeme hříchy převyslovských králů, kolonizaci a Bílou horu. Tak přesně tohle to čte v roce 1919 v tisku
Kramářových národních listů. Tý největší pravice, úvozovka. Proto prostě tohoto čteme. Odčujeme Bílou horu. Pozemková reforma. Jasně, to byla agenda, že jo, republikánské strany. A zase tam je to malo, že jo, malo rolníku a tak dále, tuším. To je měli v agendě zase. Rozparcelován císařských a šlechtických německých velkostatků pohraničí, kam pak přicházejí Češi. To byl ten zámysl. Jo, a za kde to psi? Rok 1918, 1920 a 46, to je kolik let? To je 36 let, že? Je to tak? 26. To je tohle. Před 26 lety jsme měli nějaký rok 1992. Chápete, jo? Ono to bylo pořád neseno v podstatě jednou generací. Nám se to někdy zdá, jak to máme ty nešťastný mezníky, že jo? Rok 18 přelom. Rok 38 přelom, rok 45 přelom, rok 48 přelom. Ono to tak vůbec není. To je v podstatě jedna generace. Jo? A ty lidi to všechno prostě nějakým způsobem vnímali. A na to oni slyšeli. Kuba má pravdu v tom, že řekli ano, vydali jsme Němce, splněný náš úkol, odčinili jsme Bílou horu a tak dále. Ano, v pořádku. Ale teď už se na to zastavíme. Velký kapitál nechceme. To tež byl Bevan, že jo? Etlí v Anglii, celý se čel doleva. To nebylo jenom Československo. V Rakousku nám znárodili všechno, aby to nemuseli dávat Rusům, ty německé aktivity. Jo? To je taková eventualita, protože Rakousko nebyla vzorná parlamentní demokracie, ten stát byl rozparcelován, že ho vznikla z Perce, náš kamarád nám to moc krát vyprávěl, mezi dvě strany. Österreicher Volkspartei a socialisty. No a proto přichází někdy po roce 90, což je předlouhový rok, že po celém světě, v roce 89 přichází, že jo, FPE, že jo. Protože to je proti systému, protože už to nikoho nebavilo, že 45 let žijou takto. Ale Československo mohlo v podstatě, kdyby nebyl ten tlak Sovětského svazu, který tam byl naprosto jednoznačný, ale naprosto, to se nedá, protože by jsme mohli žít té národní frontě, rozparcovat stát mezi 3-4 strany, což by nebylo ideální, ale znalo by to minimálně takovou svobodu jako Rakousko. To znamená, já třeba nesnáším, já se omlouvám, soukromá rádia, protože ty výkřiky těch lidí, jako jo, a tak dále. V Rakousku samozřejmě bylo jenom ORF, jo, takže Radio Funktuše. Všechno přichází až po tom listopadu. Takže má pravdu, že on ten rozdíl mezi některými zeměmi, byť demokratickými jakoby, a ne, demokratickými v úzovkách, nebyl tak veliký. To je opravdu pravda, ale někdy stačí ten ďábel jako v tom detailu, stačila ta maličkost a Rakušan si mohl vždycky dojet do Švechatu a odletět kam chtěl. To Čekoslovák nikdy nesměl. No to je prostě strašně podstatný. A ještě jsem tady poznal jednu věc, že máme mluvit o tom, co únor přinesl trvalého a co efemérního. Bohužel, co přinesl trvalého, ne ten únor, to období týdne nebo tak dále. To jsou samozřejmě ty 50. leta, to je jediná věc, která je trvalá, podle mě ta jakoby ne pozitivní, ale ne to kolektivizace. Podívejte se, zrušení politického života, znárodnění komunalizace živností a milion věcí, to se všechno v podstatě po roce 90, neříkám, že to je ideální, ale prostě se to napravilo, odstranilo. Venkov už jiný nebude takový, jaký byl, ale pozor, to je proces, který proběhl v celé Evropě, možná v celém světě. V Rakousku naprosto přesně, až na to, že tam nepřicházely ty agitační dvojice nebo trojice ze závodů, třeba v Prešovském kraji, nevychodním Slovensku, to bylo opravdu naprosto brutálních forem, kdy lidé utíkali do lesů a tak dále, to bylo opravdu povstání v Prešovském kraji, který teda mimochodem mimo jiného teda uklidnil a utěšil jistý Vasil Bilák, který tenkrát nastartoval svou odbornou politickou kariéru, protože byl Rusín a ty lidi pochopili, o co se tam jedná. Ale v tom Rakousku jde na západě, tam to se řešilo jinak. A sice prostřednictvím, no, tak jak to bylo za první republiky, exekutorů, exekucí. Protože veškeré ty statky, než kvůli šlechtický, byly v podstatě zadlužený nějakým způsobem. A ten, ty dekrety a tak dále, a revize první pozemkové reformy, to už vlastně někdy byla trošku rána z milosti, si myslím. A nedělám hospodářský dějiny. Co negativního z toho zůstává, to tady jste vy strašně krásně řekl, já jsem na to opravdu citlivý, je to nedůvěra pražské kavárny, která existuje,
prostě skutečně je. Je to naprostý odpor k odborům. Proto, a ne kvůli tomu, že je prostě sjezd závodních rad a závodních výborů ROA 22. neděli údera 48. Ale z nějakého takového určitého principu je to nenávist k sociální myšlence, k socialismu, k jakémukoliv sociálnímu pokroku. Kdykoliv člověk chtěl před pár lety mluvit o nějakých sociálních věcech naprosto vážně, tak odpovědí mu bylo, ty chceš znova gulagy? Všichni řečeno, náš kamarád Nikla Starice říkala se to úplně stejně. Já v Rakousku jenom trošičku řeknu něco, protože mimochodem Rakousko je poslední socialistický stát, jak říká Perci, a naprosto levicový, všechny univerzity jsou levicové. Já řeknu jenom pár slov jako v nějakých jiných představách. Odpověď je od mých akademických přátel, chceš Auschwitz? Jo, to je strašlivě důležitý tohleto. Z realitou to třeba nemá nic společného, ale ta idea tady je, u nás ta idea je jaksi taková, o které jste mluvil, že v podstatě všechno, co trošku zavání sociálním, socialismem, sociálními jistotami, nějakou státní regulací, je podezřelé. S tím, když ten Západ je samozřejmě trošku, tak my řekneme na to, no jo, ale oni neměli socialismus, oni nic nevědí. To my jsme, bylo to takový jako z toho, z našich furiantů, že tam teda, je tam, že o to ponocenstvě, tam si říkají, no jo, pan učitel, pan kněz, pan farář, ty znají svět jenom z knih, ale my tam jako staří vojáci, my tam všude byli. Jo, a tohle to je jako strašlivě hloupý, takže já třeba byl vychováván tím, jak můj dědeček chodil bose, já byl chudej, což je pravda. A zase dneska vím, že mé přítelkyně, známé, vychávají své děti tím, vnučky, vnuky. Važ si toho, že můžeš jít na Západ. To my nemohli. My jsme nemohli nic. To je všechno. Já jsem tě asi, Kubo, ale dostal jsem ti nahrál. Nahrál jsem mě řadu věcí. No. To jsem rád. Dokonce, kde vůbec začít. Obzvláště, a to jsou taky věci, které mě právě hrozně baví teď v poslední době, co Dalibor otevřel tu otázku toho českého kapitálu. Jak je to vlastně strašně důležité pro dlouhodobý vývoj českého národa. Já se k tomu dostanu trošku oklikou od interpretací února 48, přece jenom toho bychom se měli držet. A samozřejmě, co autor to názor, ale přesto podle mého přesvědčení lze vlastně tu historiografii únorovou rozčlenit do nějakých takových typických přístupů, který bych rozdělil do čtyř. Asi většina z nich vám bude důvěrně známá, ten poslední potom naváže na toho Dalibora. První, ten se stal velmi konjunkturálním po roce 1989, kdy tedy únor 48 je prezentován jako půjč komunistů proti demokracii, což je založeno tedy hlavně na těch exilových historicích a pamětnících, kteří ten svůj boj umírněných prohráli, jak jsem to předtím charakterizoval. Druhá vize, to je naopak to, co zase starší z nás si pamatují, tedy z doby před rokem 89, čili historiografie mluvící o vítězném únoru, že tedy to je konečně tedy to dovršení lidově demokratické revoluce, že se bude ubírat tím směrem, jak má tedy k socialismu sovětského typu. Jo? Tohleto vidění po roce 89 téměř vymizelo, ačkoliv do té doby zase bylo dominantní. Třetí vize, a ta se objevuje, řekněme, u takových revizionisticky zaměřených historiků. Poprvé jsem se s tím asi setkal u nehistorika, u Františka Vejra, což je prvorepublikový ústavní právník, asi jeden z nejpřednějších, a on vlastně umře v roce 1950 nebo 51, takže ještě dožívá po únoru jako starý pán, naprosto odsunutý na okraj, a do šuplíku si píše stať pojem buče, kde se zabývá otázkou, jestli teda, a je to kovaný ústavní právník, tak jestli teda skutečně to byl puč nebo nebyl v tom únoru. A celkem dochází k názoru, že vlastně z hlediska ústavně právního není co namítat, ale vyslovuje tam jednu zajímavou myšlenku, a to je právě typické pro ten třetí proud, jo, což třeba je vidět
ze žurnalistů třeba u Bohumila doležela tato pozice, jo? Nebo když vyšel po revoluci takové ty revizionistické dějiny Podiven, jo, Pithard a spol, tak ty jedou tuhle tu třetí linii, kteří říkají, že ta pravá revoluce nastala v roce 1945, že vlastně Češi si zavedou svůj národní socialismus. Oni nechtějí říct nacionální socialismus, aby to příliš tedy neevokovalo ty paralely s hitlerismem. Jo, ale Doležel vždycky říká, jo, prostě, no tak předtím tady byl nacionální socialismus německý a pak si prostě Češi udělají národní socialismus. A ono se to v mnohých věcech hodně podobá. Jo, s tímhle vyhroceným já úplně nesouhlasím, byť jinak vidíte, že ta vize, že ta hlavní revoluce nastává v roce 45, je mi taky blízka. A potom je ta čtvrtá, a to právě navazuje tady na ty Daliborovy myšlenky kolem té úlohy českého kapitálu. A to bylo velmi vlivné právě v té třetí republice samotné, tahle ta vize, že ta lidová demokracie vlastně je jistým logickým vyústěním českých dějin. Jo, že tak, jako už se od konce 19. století čeští historikové hádali o smysl českých dějin, takže vlastně ta lidová demokracie je, jak jsem řekl, jo, že vlastně to národní obrození logicky spěje tedy k vytvoření socialistické společnosti. A dobře, že Dalibor hodně povídal o té meziválečné republice. V té třetí republice je velmi silně sdíleno vnímání, že vlastně v roce 1918 byla revoluce a ona zůstala nedokončena. Jo, že vlastně ta agrárnická, národně demokratická pravice ji nakonec zarazila, rozstříleli prosincovou stávku a vytvořila se buržoazní republika. A teď vlastně v tom 45. se může dokončit to, co se tehdy už z důvodu politických okolností nestihlo. Asi první, kdo vás napadne v této souvislosti toho čtvrtého narrativu, že je to vlastně určitě té logické vyústění českých dějin, určitě Zdeněk Nejedlý, že jo, který prostě začne prohlašovat komunisty za dědice husitských pokrokových tradic a podobně. Nicméně není vůbec důvod tuto vizi nějak karikovat. Ono i v nekomunistickém táboře takovéhle názory existují a já schválně vytáhnu Jana Patočku, jo, který bych řekl je úplný antipod toho Nejedlého, ale on v mnoha věcech v tom pohledu na ty české dějiny té třetí republiky se shoduje. Jo, že on vlastně, ideální jsou ty Patočkovy texty kolem roku 1968, kdy on přece jenom se trošku natchne tady pro to pražské jaro a teď prostě se zastává tady toho socialismu s lidskou tváří. Tak on tam vlastně, protože se zabýval smyslem českých dějin, vlastně celý život a psal o českých dějinách filozofické spisy, tak on říká, že vlastně ta konstrukce moderního českého národa je, ona si nepoužije tak silné adjektivum, ale plebejská. Jo, že to národní obrození, jemu chybí tradiční elity. Jo, že ten český nacionalistický program nedokáže oslovit zaprvé konzervativní šlechtu, která zůstane buď nacionálně indiferentní, anebo proněmecká. Jo, čili chybí tady ty tradiční konzervativní elity a navíc dlouho chybí i ona česká velkoburžoazie. Jo, protože ten kapitál v době Rakouska byl v drtivé míře německý nebo židovský, židovsko-německý. Jo, a vlastně ta česká poměrně nepočetná skupina velkoburžoazie se formuje teprve velmi pozdě v průběhu poslední třetiny 19. století a přesto i za té první republiky zůstane řada nejen průmyslových odvětví vlastně s převahou německého kapitálu v té republice. Jo, čili Patočka totiž říká, že ten český národ je elementárně demokratický. Jo, a tím on vlastně tohleto vyjadřuje, že ten český nacionalismus vlastně povstal tedy jako z nižších a starých středních vrstev a že vlastně ty vyšší vrstvy v něm strašně dlouho chyběly, což dlouhodobě předurčilo tedy kulturní vzorce toho národa. Jo, asi to, že Čapek je jeden z nejpopulárnějších našich spisovatelů, dosvědčuje právě tenhle ten názor, ten mýtus toho obyčejného drobného člověka, který tou poctivou drobnou prací přispívá k celkovému blahobytu. Jo, a v této čtvrté perspektivě prostě skutečně tedy ten vítězný únor mohl být prezentován jako
vlastně, co je na tom špatného, kdy ty české dějiny posledních 200 let k tomuhle tomu okamžiku směřují. Já jako řeknu z intelektuálního hlediska, tahle ta čtvrtá perspektiva je asi nejzajímavější. Ty první dvě, ty jsou pro historiky, aby se krtili v archivu a hledali prameny pro puč nebo proti puči. Jo, ale tahle ta poslední, to už je skutečně, řekl bych, transdisciplinární přístup, kde už má svoje místo politologie, sociologie a i filozofie dějin, to mě na ní tak vzrušuje. Další věc, která mě tam zaujala, když Dalibor zmiňoval to Slovensko. Protože to je skutečně, prostě to jsou dvě země s velmi rozdílnou zkušeností v tom roce 1945 a skutečně v českých zemích při existenci čtyř stran tý komunisté dokážou získat 40%, zatímco na Slovensku při existenci dvou stran, oni tam teda taky byli čtyři, ale ty dvě byly úplně, nemá smysl o nich hovořit, jo? Čili je to víceméně bipartistický systém a prostě na jedné straně ta demokratická strana získá přes 60% a ta slovenská komunistická jenom o něch 30%. Strukturálně je to velmi dobře vysvětlitelné. To není tím, že by ti slovenští komunisté byli hloupější než ti čeští nebo něco takového, ale prostě strukturální faktory na Slovensku byly odlišné a pokusím se je vysvětlit, v čem podle mého názoru tedy byl zakopaný pes. Slovenský národ od roku 1918 byl politicky rozštěpený poměrně konstantně. Jo, celý to meziválečný období vypadá tak, že je tam třetina agrárnická, třetina ludácká a třetina levicová, jo, a tam prostě jsou komunisti, sociální demokrati a malinko národní socialisti, ale ti tam nikdy neuměli být příliš úspěšní. Jo, a tohle prostě jde celá 20. a 30. léta. No, ludáci potom vytvoří diktaturu a ta v roce 1945 skončí. A teď najednou po té druhé světové válce se znovu vynoří tohleto tradiční rozštěpení Slováků a strhne se boj o to, kdo ovládne tu ludáckou třetinu. Jo, protože agrárníci na Slovensku, na rozdíl od českých zemí, protože na Slovensku se zapojili do odboje a byli jeho vůdci a uzavřeli vánoční dohodu s Husákem, Šmitkem a Novomestím, čili slovenské agrárníky nešlo zakázat, ale bylo nemožné, aby se jmenovali dár agrárníci, tak proto oni přijmou tedy této označení demokratická strana. Jo, čili oni si i nadále budou držet těch svých 30% z první republiky, komunistům se podaří ovládnout těch levicových 30% no a společnými silami zakážou ludáky, protože ty se srdcakra provinili. A teď jde o to, v tom roce 46, kdo ovládne ty ludácké voliče. A komunisté vědí, že tam příliš šanci nemají, protože přece jenom prostě proniknout do tradičně katolického elektorátu s komunistickou ideologií, byť sebe více umírněnou, což oni za té třetí republiky, oni se prostě z té levice posunují doslova do politického středu a tváří se jako všenárodní strana, a nikoli ten levicový okraj, jako byli za první republiky. Jo, tak ale tuší, že prostě mezi ty katolíky dost dobře nemůžou proniknout. Tak vlastně nejprve hrají hru na to, že vznikne nová politická strana křesťansko-demokratická. Jo. Z toho důvodu, aby ty voliče nezískali ti agrárníci. No ale to se nepodaří prosadit a namísto toho tedy ti slovenští demokraté alias agrárníci uzavřou dubnovou dohodu v roce 1946 a tím získají tenhle ten bývalý ludácký elektorát. Jo? Čili v tom je to tajemství těch úžasných 60%, co ti demokraté na Slovensku získají. V českých zemích se rozhořel podobný boj o agrárnický elektorát. Protože byla zakázána agrární strana a teď, jakkoliv mám tendenci tam těm demokratům fandit, tak prostě oni tam mají stejně utilitární vize jako ti komunisté, že si brousí obzvláště ti národní sociálové zuby na to, že ten elektorát získají a stanou se nejsilnější stranou. Jo. Ale ono se to nestane, naopak ti komunisté vycítí příležitost a začnou daleko úspěšněji vlastně nabízet pozemkovou reformu a tenhle ten bývalý agrárnický elektorát do značné míry přetáhnou na svoji stranu.
Jo, čili, já, no. Andreas Wiedemann, pod sami budovat pohraničí, už to konečně vyšlo česky, to říká zcela jednoznačně, že odsud Němco, to ještě bychom taky měli mluvit, novoosídlenci jednoznačně měli spojení s komunistickou stranou a novoosídlenci pustili levem 67% KSČ a tak dále. To je strašně důležitý, taky tady ten faktor. Mám teď pocit, že to podstatný jsem řekl. Já si myslím, co kdyby jsme šli do diskuze, já si myslím, že leda s čím jsme tady museli rozbouřit náladu a že mě zase napadne něco důležitého, co jsem chtěl ještě říct v rámci diskuze. Ne, že národní socialisti chtěli ovládnout venkov, že jako by to druhou stranu, jako první stranu. To jo, no, ale tím jsem to vlastně tak uzavřil. Že, vy jste ještě něco říkal o tom českém kapitálu, že to chcete nějak vysvětlit a to jste si myšlili? Jo, no to bylo právě tady, že mi to přijde skvělá myšlenka, kterou jsem si vždycky úplně jako neuvědomoval, to, co zmiňoval Dalibor, jo, že vlastně ten český kapitál je tradičně velmi slabý, ta společnost, jo, já to teď přeženu, když řeknu, že jako tradičně levičácká, ona není levičácká, za té první republiky pravicové strany jsou úspěšné, jo, ale spíše jde o to, že ta sociální struktura je neobvyklá a vinka jsem chtěl směřovat tím lidem. To je věc, kterou jsme tady ještě vůbec nezmínili. A to já zase, když Dalibor nakousl tu otázku, čím ten vítězný únor je důležitý pro dnešek, to je společenská struktura, jo? Že ten vlastně osuduje, ovlivní na dalších 100 let strukturu české společnosti. Nicméně opět samotný únor, pustíme se do polemiky, on není v tomhle směru začátkem, on ten vlastní začátek je už za druhé světové války. To, že dnešní Česká republika je nejvíce rovnostářskou společností v Evropě, je asi známé. Jo, ostatně teď vyšla nová knížka, já jsem ještě nepřečet, ale Jiří Večerník ze Sociologického ústavu, jeden z klasiků našeho bádání o sociální struktuře, vydal takovou krásnou brožurku o tom, jestli jsou teda Češi opravdu takový rovnostáři, jak se říká, a teď tam prostě probírá sociologická data, jak se tedy věci mají. A ta 40. léta jako celek jsou vlastně počátkem radikálního procesu přestavby struktury české společnosti. Za té první republiky rozdíly mezi lidmi, ono to mnohdy vidíte i v těch filmech, ať jsou to sebehloupější komedie ze 30. let, jo, tak ale oni ty majetkové rozdíly a statusové rozdíly, řekněme, v tom symbolickém kapitálu, jsou za té první republiky daleko větší a pro nás mnohdy už působí i komicky a jsou těžko představitelné. Jo, a vlastně za toho protektorátu v důsledku ekonomické politiky Německa se ta společnost začne nivelizovat. A nivelizuje, jo, začne se prosazovat to rovnostářství a to z toho důvodu, že Hitler potřebuje mít klid v průmyslu. Takže zvedá dělníkům mzdy. Zatímco ty úředníky zase nějak zvlášť moc nepotřebuje a taky nemá dostatek zdrojů, takže vlastně začne docházet k tomu, že ty dříve rozevřené nůžky mzdové mezi modrými límečky a bílými límečky se začnou pomalu zavírat. Jo? A ta třetí republika a komunisté vlastně v tomhletom budou důsledně pokračovat. Jo? Až vlastně v 60. letech už ta česká společnost vlastně bude jednou, já si vzpomínám to, jestli to psal Machonin nebo některý z těchto klasiků sociální stratifikace, že prostě jako už je jenom jedna rovnostářtější společnost v Evropě, než je ta česká, a to je Hodžova Albánie. Ale o tím nic moc nevíme, ale asi bude ještě rovnostářtější. Jo, že vlastně za toho socialismu ty majetkové rozdíly v českých zemích podle té sociologie 60. let, kdy poměrně svobodně se daly tyhle ty výzkumy dělat, tak vlastně z těch Machoninových výzkumů vyplývá, že to rozštěpení majetkové české společnosti je daleko menší než, co než na západě, ale i než v ostatních socialistických zemích, včetně samotného Sovětského svazu. Jo? A tohle to je věc, kterou my si prostě spolu neseme. Já sám tak jako instinktivně, přestože jako úplně neinklinuju k levici, tak jako spíš tak instinktivně cítím, že je to dobrý dědictví.
jo, ale má to samozřejmě i svoje nevýhody. Jo? Čili pokud bych měl odpovídat já na otázku, co si neseme z těch 40. let, tak tohle to bych považoval za nejdůležitější. Vlastně to rozbití té staré sociální struktury zděděné z 19. století a vytvoření té rovnostářské společnosti. Já bych ještě o 5 minut, pak už bylo to diskuze, tak viděli jsem, že jsem Kubu doslova nazvedl. Ne, když jak přednáším, že jo, tak prostě potřebuji toho chodit, tak proto se zvedám. Jasně, já bych, Kubo. Tam ještě jedna věc. Vždycky se, jak v prvním, tak ve druhém odboji, třetí, tak nebudeme uvažovat, ono se rozhodovalo vždycky v zahraniční akci. Ale nicméně ty domácí byly strašně důležité a mnohem, bych řekl, konkrétnější, možná radikálnější je úžasný program, myslím roku 41, 42, 41 spíš, petičního výboru Věrní zůstaneme, což byli ti nejlepší čeští vlastenci, kteří do té doby do protektorátu v těch svých politických stranách nebo stále bylo strany, byli zcela bezvýznamní profesoři Wolfgang Jankovec, Andrešt, Bondy, stační lidé, kteří pracovali projekt Za svobodu do nového Československa. A ty se teď tak zdevalvoval, že byli bezvýznamní, ale ono nakonec ten jejich program převezme celý nekomunistický odbor. Já říkám, že za republiky byli. Za republiky byli na okraji. To je na okraji. A to je něco tak úžasného. Tam je samozřejmě národní kinematografie. To je ta známá scénka, jak popisuje to ten jako 100 let, jako mimo ten režisér Vábra, že jo, říká Milošovi, Havlovi do 44 let, Miloši, my tě budeme muset znárodnit někde u skleničky. A Miloš Havel říká, pánové, poslušte si, ale uvědomte si, nikdo vás nebude, znárodněná kinematografie vás nebude tak platit, jako já, Vábra dodává, měl hlubokou pravdu, jo. Ale toto všechno už bylo v tom domácím odboji připraveno, jo? Tam ten, to znárodnění, naprosto detailně bych řekl, tam bylo, ta levicová myšlenka přesvědčil doleva, to tady prostě bylo, takže opravdu to nebylo tak násilný, byť Prečan, že jo, vydává, no to je jako velký editor, ty věci, když jede Beneš z Moskvy do Košic a tak dále, jak je izolován, jo, jak všechno Zorin, tyhle ty všechny věci, ale ten domácí potenciál tady je odstup Němců, můžeme o něm mluvit cokoliv, tím, ano, před 28 lety jsem na jedné besedě ještě polským kulturním středisku v Ošrodku na Václaváku řekl, že se domnívám, no bylo mě hodně málo, že právě ten odsun Němců způsobil to všechno. Jaroslav Valenta, že jo, známý náš historik, dělal Polsko, pak když přišel, říkal, co jsme měli dělat v té chvíli. Jo. To starší generace historiku, ať je to Křer, ať je to Kaplán, nemá o odsunu sebemenší pochybnosti. Jestli se domníváme, že, a ty tam trošku to máš, Kubo, že kdyby 3 milionů z toho, jo, jestli by ti Němci, co by, že jo, NDR, nevíme. Říkáš tam 40% komunistických voličů, kde jsou, kolik bylo těch voličů Henleina, že jo. Možná ještě víc, zase takový další problém. Na tom údoru mě mrzí jedna věc, jednakže na spoustu let, jsi to říkal taky, byla nejenom to pozitivním, že byla vytvořena nějaká struktura společnosti, ale jsou levicové myšlenky velmi, velmi, dejme tomu, zhanobeny, jsou nějakým způsobem marginalizovány. Přitom, když jsme se o tom bavili se svými levicovými přáteli, z levý alternativy a podobně, jsem říkal, měli jste se zastavit. Opravdu ten okamžik toho zastavení by tady šel a bylo by to smysluplný a pro tu českou společnost vyhovující. Víte, s tím kapitálem, to opravdu, jak to říká Kuba, na tom mělníku, kde působím, tam opravdu za bohatého člověka platil ten, kdo měl barák, nějakou vinici. To byl bohatý člověk. Ale to s velkou kapitálem nemělo vůbec, ale vůbec nic společného. Na mělníku, ano, byla jakoby ta elita. Ale ta elita znamená, že máte barák, nebo dva baráky, a že jste do toho práv, že jste advokát. A nebo že jste potomek starého mělnického patriciátu, který měl tedy jeden barák na náměstí, nic na mělníku nebylo než náměstí, 4 ulice, a kde jste měl nějakou vinici a nějaký pole. Jo. Protože jinak byly všechno lobkovicové. Jinak, jo, opravdu tohle by jsem strašlivě podstatný. On to přece má Hrabal, že jo, má to v té knížce povídku, jak přijde nějaký Angličan a je asi, já nevím, jsou u Tigra nebo kde, před listopadem a ta anglická společnost je ta úplně nej, že ano, jako nejrozvrstvenější. A on mu říká, no tak tohle to je truhlář, nebo já nevím, ten Švéd, ty musí chodit opravovat boty, kde je tohle? No to je profesor univerzitní.
Já tak představí ty lidi, což opravdu fungovalo před listopadem v pražských hospodách. Dneska už to není. Dneska se to samozřejmě všechno diferencuje a tak dále. A pak poslední myšlenku, víte, když se podíváte na politické dějiny nebo na dějiny po roce 80, jak jsou formulovány o období po roce 48, tak až na výjimky to jsou v podstatě dějiny pokusu o reformování nebo revizionismus nebo odstranění toho režimu. Tak je to rok 53, je to rok 56, je to rok 68, 69, je to charta a podobně. Jo? Jenom v těch dějinách regionálních máte, že se postavilo sídliště, že prostě fungovala nějaká komunální politika, že akci Z a tak dále. Ale v těch velkých dějinách toto vlastně jakoby není. A vlastně my se zabýváme pouze tím, jakoby veškerý smysl českých dějin nebo československých dějin pro roce 48 měl směřovat tomu konci dějin v tom roce 89 a s odstraněním vlastně toho všeho. To už se opakuju, mlčím, děkuju za pozornost. A já teda stejně ještě o kousek tu diskuzi oddálím, tak, že bych ještě zareagoval na Dalibora. První poznámka je krátká, ale že jsme to dostatečně naakcentovali, ten význam toho levicového konsenzu po druhé světové válce. To je skutečně transevropská záležitost, která je velmi snadno vysvětlitelná, že vlastně je to generace lidí, která prožije 15 mizerných let, jo? Že nejdříve vlastně jako prožívá Evropa velkou hospodářskou krizi a než se z ní pořádně zmátoří, tak vlastně přijde druhá světová válka. Jo? A díky té okupaci tahle ta zkušenost je tady ještě daleko více zesílená. Jo? Čili já jsem kdysi dávno, když jsem právě psal tedy o té sociální politice 50. let, tak jsem se snažil dělat komparaci se Západem a tak, a prostě byl jsem úplně překvapený z německé CDU a jejího programu v roce 1947, jo? Čili pilíř německého konzervatismu, a on si dá do programu, že kapitalismus nenaplnil očekávání německého lidu, zpronevěřil se a proto musíme vytvořit nový systém. Jo? Prostě, kdybych nevěděl, že je to program CDU, si říkám, to by mohla mít klidně i Gottwaldova KSČ v té době. Jo? Čili opravdu i ta pravice vlastně, oni se taky bojí toho, ty pravicové strany, aby nemohly být obviňovány, že jsou pokračovatelkami fašismu, jo? Tak se začnou tlačit do politického středu. Jo, a tím vlastně vzniká tenhle ten levicový konsenzus, který tedy u nás umožní tu třetí republiku a nakonec tedy tu monopolizaci moci KSČ, ale v západní Evropě to umožní vytvoření toho evropského sociálního modelu. Jo, vlastně ta masivní redistribuce a řekněme velmi rozvinutá sociální politika soudobí Evropské unie, to prostě není nějaký kontinuální vývoj od 19. století, to je radikální zlom po roce 45. Jo, sociální výdaje v 19. století a mezi válkama jsou víceméně stejný. Jo. V 19. století byly 2% HDP, mezi válkama ve většině zemí tak 3-4%. Jo, ale ten růst do těch našich dnešních 30%, to je vlastně záležitost teprve až po té druhé světové válce a je to výsledek tohohle toho poválečného konsenzu. Co se týká toho odsunu Němců tam, to je velmi citlivá otázka samozřejmě v české společnosti a rozhodně zaprvé myslím si, že je nesmysl, pokud historikové chtějí tu otázku klást ve smyslu, že budeme mistrovat své předky, jak měli ty dějiny dělat líp. Jo, že tedy přesně jak to říká Křem, co se tehdy dalo dělat. Jo, čili to musíme akceptovat a nemá smysl prostě jako začít psát knihy o tom, jak to ten Beneš měl udělat daleko chytřic. Proč je taková kniha, je víceméně k ničemu a žádný obohacení intelektuální dnešnímu člověku nepřinese. Jo, stejně tak si myslím, klást si otázku, protože to je takhle vlastně nad možnosti vědy, kdyby tady ty Němci zůstali, co oni by dělali. Jo, jestli by fakt byli demokrati, když teda Hedvaj měl ve 30. letech takovou podporu. Vůbec bych jako tímhletím směrem tu historiografii nesměřoval, protože to je úplně k ničemu. Ale podle mého názoru ten význam toho odsunu Němců je v něčem jiném. Je to v tom, že vlastně najednou je možné, že tady máte jako obyvatelstvo v počtu nějakých necelých 15 milionů, kteří tady žijou v Čechách a na Slovensku, a najednou je možné část toho obyvatelstva vyjmout a zbavit je občanských práv a říct, tohle to nejsou občani.
Jo, samozřejmě je to pochopitelné, to, co se stalo za druhý světové války, že vlastně stejným způsobem zacházela nacistická moc okupační z Čechy. To je druhá věc, je to zcela pochopitelné v té době. Ale pro budoucnost je to strašně důležité, že najednou je bezproblémově možné ohraničit občanský celek a říct, a hele, tyhle ty lidi, kteří tady žili 800 let, oni nejsou občani, oni nemají práva jako vy. Někdy 200 let jenom. Dobře, někteří jenom 200 let. Jo, ale to je přesně to, když Matěj Skurný má tu knížku Nejsou jako my. Jo, že vlastně najednou je část obyvatelstva vyjmuta a prohlášena, že nejsou jako my a nemají stejná práva a jsou odsunutí. Jo, čili tahle ta destabilizace toho principu občanství je hrozně důležitá pro tu budoucnost, že pak už je strašně snadný říct, velkou buržoazie to taky mezi nás nepatří. Taky můžeme bez náhrady připravit o majetek. Jo, a pak už se může ukázat na toho kulaka v 50. letech. Teď to je venkovský příživník, toho můžeme ohraničit, vyloučit ze zdravého těla národa a zbavit se ho. Jo, čili tohle to je podle mě důležitý na tom odsunu Němců, relativizace univerzalistického občanství, že prostě ne každý člověk, který tady žije, má občanský právo. Jo, ale jak říkám, prostě v tom kontextu doby, já rozumím těm předkům, jako proč se chovali tak, jak se chovali, já nechci moralizovat, choval bych se stejně. Jo, ale prostě z odstupu doby můžu vidět, jaký to mělo důsledky. Možná snad na tu humanizaci kapitalismu, jak o tom Pavel mluvil. My si tady tak sami, viď, v té diskuzi, ani nepotřebujeme publikum. Říká se, jestli to je pravda, že na to měl ohromný vliv, a to možná by bylo problém pozitivní, právě vznik světové socialistické soustavy. Že tam bylo nějaké to soutěžení, ano, to... Ale samozřejmě ten Západ soutěžil jenom výkladní skříní západního Berlína a podobně, ale i sociální. A samozřejmě proč 89 dochází k čemu blérismu, odbourávání určitých věcí, protože to není zapotřebí. Takže říkám jednoduše, jo? Je to taková marxistická vize, no jednoduchá. Děkuju, to jste... Ale nepolemizuju tu vlení, jo. Tak, už dáme teda... Bych teda ještě začal s tím, co jste říkal o tom českém kapitálu. Ono je teda dost tak jako známo, možná, že to je teda špatně, že první republika byla v průmyslově a vůbec i na kapitálově vyspělá, jak se jenom chci ujistit. Vy jste předtím argumentoval, že už za Rakousku, Uherska a tak dále, tamhle se to přece rozprostíralo jednak přes velký prostor, tak proto to, ta nejprůmyslovější část jako netáhla tu Bosnu a Hercegovinu a všechny další části. Navíc se to ještě zlepšovalo a myslím po roce 18 už takhle přece jenom to snad je pravdivá teze. Jen si chci ujistit, vy jste tím myslel, jako, že to nebyli většinou čeští vlastníci, že třeba Baťa a ti byli jenom menšinoví. Ano, nebo, takhle se to tak, například takhle, myslel, ano. Aha, protože to, jo, jaký, tak ale, pokud ano, tak to asi částečně souhlasím, ale můžete tedy jenom prosím ještě vyjasnit, aspoň tak částečně, jak to bylo v tom průmyslu, to bylo opravdu jenom, Baťa byl jenom jedna procento nebo tak toho průmyslu, nebo myslím i ostatní čeští průmyslníci, nebo to bylo nějak srovnatelné, anebo... Plzeňská Škodovka a Krezo Schneider. To je to myslím jako jednoznačně. To je francouzský kapitál. Francouzský kapitál. Prostě Československo, bo české země s německým kapitálem v českých zemích v rámci Rakouska Uherska je možná trošku něco jiného než relativně malé Československo v soutěži z politický, samozřejmě byly politický vlivy taky, kdyby to byl z Francií, že o to ovládnutí, pronikání na Balkán, že o to jsou veliké věci. I ta živnobanka, Kovajková loď českého bankovního kapitálu, ona je samozřejmě pořád dobrá, ale ten velký západní, západoevropský kapitál je prostě z mnoha důvodů silnější. Takhle jsem to myslel. No ale nejenom ten západoevropský, čili u té živnobanky, to je nějaká, myslím, před válkou pátá největší banka v Rakousku, ale ty čtyři předtím jsou kapitál jako rakousko-německý převážně. Jo? Čili v těch českých zemích potom mezi válkama třeba v potravinářském průmyslu, tím, že byl vázán na to zemědělský vnitrozemí, tak tam jako ten český kapitál jednoznačně dominuje. Jo? Ale třeba zase v těžbě tam prostě
český kapitál je naprosto marginální, jo? Čili ono je to odvětví od odvětví a když říkáme německý kapitál, ono v těch 20. letech to jako zpravidla není říšský německý, ale prostě jako českých Němců nebo rakouských Němců. Probíhala nostrifikace, že jo? Těch podniků, dejme tomu. Jo? A o tom byla ta nostrifikace, aby oni jim to nemohli zabavit, jo? Ale přinutili je, aby si přenesli sídlo firem na území Československa. Jo, čili dál vlastně kapitál byl rakouský, ale prostě firma musela sídlit v českých zemích do roku 1920. To jo. Jsi Šichta, že jo, Ústecký, jo, že to jsou, whatever, tyhle ty věci jsou prostě, nejsou to český. Je, to je totiž, o tomhle jsem právě psal jako do těch Kubů a Jančíkových věcí, mimo jiné, protože jsme taky psali o hospodářském nacionalismu s těma těma pánama. Přesně. Že... To je skoro usměvný, že vlastně naše hlavní liberální strana národní demokracie, v jejímž čele stál Karel Kramář, prosazuje po první světové válce postátnění. Jo, čili ona by měla být pilířem soukromého vlastnictví a kapitalismu a oni prostě se plácají se sociálníma demokratama po ramenou a říkají, jo, budeme postátňovat. Jo, ale oni ty motivace jsou úplně rozdílní. Sociální demokrati chtějí združstevnit anebo vytvořit prostě státní socialismus. Jo, kdežto ti národní demokraté, oni jsou hospodářští nacionalisté. Oni chtějí vyvlastňovat německý kapitál, ale odvětví, kde mají český kapitál většinu, tam rozhodně jako žádné změny nenastanou. Jo? Čili to zase svědčí o těch specifikách teda toho českého kapitálu mezi válkami. Já bych chtěl připomenout, že vlastně ten velký český kapitál, který začíná někde zhruba v těch 60. letech, tak dál se týkal hlavně oblasti, třeba typický obor byl cukrovarnictví. To vlastně bylo vlastně celým státě dokážu cukrovat, což bylo z velké čas. To byl obor takový typický český, kde dominoval ten velký český kapitál. Je to třeba pivovarnictví, třeba plzeňské pivovary, které se reformují z těch 40. let 15. století, taky typicky prostě česká instituce a našlo vysí. A takový řekně velký český kapitál v těchto oblastech, kdy se to nebylo ekonomiku zdaleka zanedbatelné. To rozhodně nebylo. Nějaká marginální. Potravinářský průmysl je naprosto zásadní. Já jenom toho říkám, když je publikál, když zazněl zase debaty, to je jakoby český velký kapitál v době Rakousko-Uherska nebo Československé republiky byl něco marginálního. Ne, no, tak... Možná tak pětinu celého objevu, se říká 20%. Ano, za Rakouska by to bylo tak někde mezi 20-30%, díky těm opatřením za první republiky se to dospělo někam asi 50-50, jo. Zdeněk Kárník tohleto v těch svých české země v éře první republiky rozebírá, jsou to jenom odhady, ale prostě ti doboví ekonomové říkali, že jako kolem roku 1930 ten český a německý kapitál je zhruba 50-50, když se to zobecní. Jo, čili... jako dost velký podíl toho českého kapitálu. No tak teď ona taky ta první republika ten český kapitál poměrně hodně refedrovala, jo, a měla na to 10 let do toho, nebo 12 let do toho roku 1930, jo, ale za Rakouska prostě v těch českých zemích byl, i v těch českých zemích, co v celém Rakousku, ale i v těch českých zemích byl takhle vlastně relativně minoritní. A s tím vaším znovu zdůrazněním toho potravinářského průmyslu, ono zase to trošku nahrává tomu mému argumentu s těmi zvláštnostmi českého národního obrození. Jo, že vlastně, proč máme tak skvělý potravinářský průmysl? No, protože ten český nacionalismus vlastně byl schopen apelovat na to obyvatelstvo ve vnitřních Čechách a vnitřní Moravě, jo? Čili v těch zemědělských oblastech. Ale průmyslová revoluce začínala úplně někde jinde. Ta byla na Tanvaldsku, na Liberecku, na Ústecku a na Moravě v Brně, jo? A samozřejmě na Ostravsku. A samozřejmě Praze, ne? Taky. No, ona ta Praha jako přichází spíš se zpožděním za těma severníma Čechama, jo? Čili vlastně ta industrializace je záležitostí německých krajů, kam ten český nacionalismus není schopen efektivně pronikat, jo? Takže proto vlastně textilní průmysl, který byl motorem té průmyslové revoluce v 19. století, je dominantně německo-židovský, zatímco to potravinářství, protože je vázáno na to zemědělství, který je vlastně nacionálně převážně český, tak proto i ten potravinářský průmysl je vlastně v rukou českého kapitálu hodně.
ale máme-li dekret prezidenta republiky 104/45, kde je klíčový průmysl znárodněn, je státně, že to říkám dobře, tak pak už mě připadá pro to únoru tlačit těch 500 a tak dále spor o Orionku, už mě připadá vlastně zbytečný, že už je tady, možná jsem se špatně vyjádřil, ten český kapitál už je opravdu na kolenou a už to je strašně jako všechno, jako je to málo, to už by jako mohlo se jako povolit, to už by jako se mohlo nechat, nebylo zapotřebí jít úplně na tu dřeň a to, co ti lidi po staletí, desetiletí, že jo, jako vzít úplně jakoby všechno, protože Lenin kdysi řekl, že z maloburžoázie vzíte velkoburžoázie a tak dále, že to není možné. Tam už jsou tyhle ty strašně věci, které třeba Polsku, Maďarsku neplatí, že je prostě je ten soukromý obchod, jsou ty soukromé živnosti, jo. Jo, to je vlastně zase taky, zase další jako otázka, to Československo došlo mnohem dál. Jak to, no jistě, no, v Moskvě to prošel. A tohle vysvětlit, proč vlastně jako ti Čechoslováci jo. jsou papežtější než papež v tomhle tom, jo, že vlastně zlikvidují i ten tož sektor nebylo, malou výroby. Tož nebylo jako podmínka. Jo, to vlastně nebylo nutné jako. Jo, protože to je jasný, protože v Moskvě začalo pršet, to, za to se přišlo tak, že z jiné kdejedlí se dostal vadešník, že jo, takže kde, aha, v Moskvě prší. Jo, to by hodně řečeno, jo, kdy nám to křesťan, že jo, vysvětlo lépe, no. Jo, ale tady je ten problém toho února, abychom se vrátili tomu únoru, jo, že tam, nebo po únoru, že tam jako bylo spoustu věcí, které nebylo nutné prostě provést, že jo. Stávky Polsku byly vždycky a většinou si nějak dohodli, jo. Československu, hojmo to nějak jako málo, to jsou přerušení práce na 2 hodiny, ale v tom Polsku to prostě jako fungovalo. Před Poznaní ještě, před 56., že jo, před Vybřežím, před 76., před 80., jo, tam nějaký ten... Ta společnost, která je úplně jiná, ta polská, to je velmi diferencovaná, bych řekl. Chlopy a páni, to tak už je od 1830. To moc nevím, ale určitě jo. jsou stratifikovanější tradičně víc než my. Ale probíhal tam, když to, jo, tady Polsko je takový vzorový stát, který to narušuje v roce 68, kdy Kadar říká údajně Dubčekovi, vy jste blázni, vy jste za 12 let chcete strhnout tu stabilizaci, kterou za půl roku, ale to takhle nejde, že jo. Je zase tady nějaký ten, ta věc, kdy v roce 53, 56, 68 se to stalo na odborech, na úru, najednou oni říkají v těch klasích, my jsme v roce 48 něco ztratili, to je totiž velký problém, ty funkcionáři komunističtí, aspoň na odborový úrovni, oni to věděli. Už v roce 56, to je 8 let po únoru, to je, si vemte, jako kdyby se to řeklo 2010, to bylo přece včera, oni říkají, že jo, destalinizace po 20. sjezdu, oni začínají mluvit. Říkají, my jsme v roce 48 byli revoluční, my jsme to ztratili. A máte desítky projevů, kdy říkají soudruzi, co se s námi stalo? Proč už nejsme takový? To je přece samozřejmě, protože už jsme konkurenci, tak to se zdegenerovali totálně. V roce 68 to opakujou, pak už říkají nic. To už je něco, už je něco říkat. To je ta strašlivá věc, na kterou doplatili samotní funkcionáři, kteří opravdu, já to znám dědeče, to byl pořád na schůzích, nic z toho nikdy neměl. Beznaděj v podstatě, jako jo. To je myslím jako ještě strašný takový ten odkaz negativní toho února, tolik zničených existencí, pokus o novou společnost, který končí v roce 58 na úru, říkají, my jsme chtěli vytvořit novou generaci, novou inteligenci. Víte, ale no, to je strašný. Kdo se nám na ty 11letky, kdo se nám hlásí? No zase synové děti bývalých lidí. Jak to, že ne funkcionářů? No, protože funkcionáři jsou pořád ve funkcích, na schůzích, oni se s nima těma dětma nemůžou učit a zase nemůžeme dělnické děti dostat do škol. Jo? Protože ty elity mají jeden ohromnou věc, že jo? Oni se dovedou regenerovat sami, oni se dovedou sami generovat. Jo? To, jak si říkal o té struktuře, že jo? Třeba Martin Komárek, že jo? Tak Martin je syn Waltera, který dělal na Kubě s Che Guevarem a revoluce a s Fidelem. Já ho znám pouze roku 80. Že jo, pozdější poslanec za ANO, tyhle ty noviny, kdy se privatizoval z pozice předsedy ZOKSČ v roce 80 a podobně. Jo. Tady to bude navždy. Že? Ty lidi, kteří se dostali v roce 48 do moci, k moci, tak vám tady strašně transformovaně, depozorovaně se trvají pořád. Jo, nic proti Walterovi. Waltera mám rád, Martina ne, protože ho znám. Jako blabuňkáře, jo. Jeho prostě knížky neberu vážně, protože ho znám tak dlouho. Jo. To je třeba jeden takový jako případ. Jo. Strašně důležitý, podle mě.
Pardon. Jenom tady, kdo jste říkal, jste říkal, že jsme možná byli papežtější než papež po tom hledu. Já jsem s hodnou okolností, je to několik málo dnů, nějaký taky pořadu, kde se o tom mluvilo, ale slyšeli, že naopak, že prý Gotwa byl na nějakým, jako, že byla nespokojenost, že to tady vlastně převzal nemoc revoluční. Ano, to a že byl dokonce ustanena nebo poslal stále někoho sem a že jim vytýkal, že to takhle nerevolučně, jenom to tak převzít, že to tady musí pořádně rozproudit. Tak to ale teda, takže možná, že jsme to nepřehnali v vozovkách, respektive teda naši předci, ale možná, že to tady ta prdost byla implantovaná opravdu. Jako Karel Kaplan vždycky říkal jednu věc, Gottwald byl člověk kominterny. A to by řečeno prostě vše. On tam byl ve 30. letech na začátku velkého teroru. On si nedělal iluze, co je Stalin. Je známo, že ještě v roce 51 se snažil zachránit Slánskýho svého nejlepšího kamaráda, že jo, přítele. Jestli komunistický strany na této úrovni může být kamarádství. Dostal na vybranou, přirozeně. Takže si vybral teda sebe a jeho obětoval. Dneska už je prostě jasný, jaký paranoje se prostě Stalin dostal, že chystal další ohromný pokračování velkého teroru, že jo. To je to neštěstí toho všeho, jo. To s vámi slušně souhlasím, to, co jste říkal, ano, on prostě revolucí myslel opravdu, no pak poslal Smirnova tyhle ty poradce, že jo, jak mu to říkal, ty galavy, že jo, že musí se stínat, že jo. On to říkal nějak jako rusky, že jo. Ano, ty poradci tady ten úkol měli a splnili ho, že jo. To je otázka židovských kádrů, že jo. Proč z toho velkého procesu je 8 židů, že jo. Říká se, ano, on prostě věděl Stalin, že ta nenávist lidů propukne, on si dělal iluzi, proto chtěl samozřejmě směrovat na Slánského gemidra prostě na židy, že jo. To bylo samozřejmě víceméně i v Polsku, byl to Reich, že jo, a další, že jo, v Maďarsku, že Rákoši se udrželo, to byl takhle. Takže to jsou strašlivé prostě věci, kdy ta česká, já nejsem žádný nacionalista, to ne, ale přece jenom tenkrát se mi zdá, že ty Češi byli docela dobří, ta drobná česká práce a ty drobné české usilování se najednou prostě v tom geopolitickém, v těch věcech, které nás přesavují, že to asi nás to zničilo, poznamenalo a ztratili jsme spoustu jako dobrých vlastností, nevím, jako je to. Vždycky Kaplan říkal, víte, velmoci si hrajou svý věci a takový národy a státy jako Československo, to vůbec nehraje roli. Tři další poznámky teď k tomu, jak se hlásíme, taková sebekritická, jakože tady skutečně nezaznívají žádné ženské hlasy, i to složení tak vypadá, bohužel i ta naše, i ten náš panel, ale to je jenom taková poznámka. Co jsem hrozně rád, že zaznělo, tou zbytečností zničení malopodšilezie nebo malopodnikatelů, živnostníků a přenes bych to zase do současnosti. Vnímám to jako strašně zásadní selhání jakýkoliv český levice posledních 30 let. Že tady není prostě, tady soukromníci, živnostníci, malopodnikatelé, na levici nikde nemají zastání. Nevím, jestli to teda zůstává dědictvím té doby. A naopak se vnímání jako větší, vykreslování jako větší nepřátelé, než řekněme velkokapitál. Ale měl bych otázku, jestli můžete nastínit ten odsun, respektive to vyhnání, jestli nějaký rozdíl, jak je vnímaný na Slovensku. Já bych jenom, pardon, Košické vládní programu kapitole 5 se píše, bude provedeno důsledné zrovnávění žen ve všech oblastech politického, hospodářského i kulturního života. Takže my už to tady máme dokumenty, že tady ženy nejsou, my to tady máme. Tak na Slovensku je to dost jiný z důvodu, že německá menšina na Slovensku byla relativně nepočetná a tam byl problém s Maďary a... Spíš Karbazin, že? No je jasně, no, ale tak jako nemají takové enklavy jako v českých zemích a není jich tolik. Jo, čili tam jako nejprve to vypadá, že by to mohlo být to, že prostě to, co udělají Češi Němcům, udělají Slováci Maďarům, ale situace se velmi rychle změní, že vlastně Stalin nemá zájem destabilizovat Maďarsko a proto vlastně ten maďarský odsun je poměrně omezený. Jo, zatímco v českých zemích vlastně
jako nevadí to souvání Němců a pokračuje dál. Jo. Čili v tomhle to je velký rozdíl. A druhý rozdíl, který, na který jsme tady vůbec v té debatě nenarazili, je otázka majetkových přesunů za války. Jo. Že vlastně arizace za druhý světový války v českých zemích, jo, na tom profitují v podstatě výhradně říšští Němci, zatímco na arizaci na Slovensku profitují převážně Slováci a teď najednou, jako z toho je velký politický problém po roce 45, co s tím? Jo, že vlastně v Čechách se to vyřeší jednoduše, jo, že prostě s říšskýma Němcema se dá dělat cokoliv, nebo i s domácíma, že jo, když jsme připravili o občanská práva. Jo, ale teď najednou na Slovensku, co s těma arizátorama, jo? Čili to jsou takový dva důležitý momenty, který vlastně celý ten odsun na Slovensku staví do jiné pozice než v těch českých zemích, jo? Vlastně řekl bych v mnoha ohledech složitější, než to bylo na západě republiky. V kterém roce a v kterém měsíci byly uzavřeny ty hranice na západ? Jako přesně, byl vydán nějaký rozkaz k uzavření hranic, nebo... Po únoru 48. Ale... Myslíte? Po únoru 48. No tak to je samozřejmě velice složitý problém, protože existují zákony už je z první republiky o zákazu překračování hranic, kromě hraničních přechodů na základě pasu a tak dále. Takže samozřejmě překročení státní hranice do zákona 231, tuším na ochranu republiky roku 48, bylo třeba, dejme tomu, vnímáno pouze jako přečin nebo přestupek, nevím přesně, a i když ty předpisy byly, tak reálně uzavření hranic došlo. Dělá to Pavel Vaněk, Skanic, to napsal o tom spoustu knížek, cárků bezpečnostních složek. No skutečně teda takzvanou železnou oponou právě slova smyslu, to znamená drátěné zátarasy a tak dále. Skutečně ta hranice musela být uzavřena. To je rok 51-52. Do té doby prostě ty převaděči, Králové, Šumavy a tak dále, to skutečně existuje. Samozřejmě to byl vždycky trestný čin, už i za republiky. Museli jste mít nějakou tu hraniční propustku a tak dále. Prostě nikdy jste, žádný stát vám nedovolí, abyste si vzal baťok a šel přes hranice. Že to je Schengenu, no. To máš Schengen. Ale taky si jsem jistý, jestli jste vlastně možný. Všude. Můžeš kdekoliv překročit hranice, tě napadne. Můžeš? Můžeš. Jako tím myslím, že byly vnucené ty cestovní doložky a prostě takové povolení k vycestování a tak. Ale to už bylo za první republiky. Doporučuju knížku Jana Rychlík. Jo, je potom od Jana Rychlíka monografie, který mi tohle moc neumí, a on to umí. Jo, ale už za první republiky prostě taky se jako žádalo o víza, jo, a to jako nešlo jen tak se sebrat a odjet si do Paříže. Vycházely pasy, že kdo napsal, že to pas platí pro všechny, buď evropské země, nebo kromě Sovětského svazu. To, jo, ale to přesně, protože jsi přerušil, to prostě nějaký režim prostě cestovní vždycky jako mělo. Ona to sice do doba první republiky nebo 20. 30. let se dá zabejt dobou liberální, ale vlastně byla velmi přísná v podstatě. Jo? Máme dochovány žádosti o pás, archiv a tak dále. No to bylo hodně přísné a ty zákony byly nějakým způsobem dodržovány. Taky samozřejmě cestovalo málo lidí, že? Míň mnohem, že? Kdo cestoval na Riviéru, že? Masová turistika, to je otázka hospodářského zázraku 50. 60. let, do té doby chudý Švýcarsko a ještě chudší Rakousko, Tyrolsko a podobně, to se dostává nahoru po hospodářském zázraku a poté, kdy se turistika stane fenoménem, skutečně společenský fenoménem, průmyslem. Jo, teprve tehdy prostě to Rakousko jde nahoru, jinak to je prostě alpy, co to, nic, že to. Udá země, kde máte nahoře ty kravičky, dělají dobrý mlíko, ale tím to končí, že jo? Dneska, když jdete do Rakouska, to je všechno v podstatě turistický průmysl. Kolem toho se to točí. No. A to už jsme trošku odbočili, no ale... Co pak, pane moderátore? Ne, já jsem určitě, teda jestli všichni nemá dotaz, tak já bych si jenom užil taky. Poznámka mi třeba poznamená k té příštnosti Československu, té naprosté socializaci z národů mění ukradnutí každé hospody a každého hodnictví, no tak kolektivizace, ten proces trval rápidně dlouho, ten málo je v podobí obecné, kde třeba kolektivizace vrcholila až někdy třeba v 58. roku do několik fází, už bylo dávno tedy pohodné krivní úmota. Ale i když živnosti to do roku 60 všechno se dělalo. Po první destabilizaci a že ten tlak pokračoval, nevznikal to jakési liberalizace poměrů v posledních 50. letech, kolik liberalizace byla, že jako
jako supli smrti a zmížil se počet politických vězňů, ale jako takové postátňování společnosti, demokratizace, prostě pokračovali a udržovali se úplně aktem cestování k našemu vzpomněnému zvratním republiky nebo předtím, že to existovala dost velká pracovní migrace. Zřejmě. Samozřejmě tam se, ano, co jinýho, ano. Mezené a třeba už na konci Rakouska, Uherska, prostě tak udělám na množství lidí z českých zemí, nebo hlavně ze Slovenska. Vy jste vystěhovalectví. Ano. Ale taky to bylo, že my krátce času ty lidi se po několik na které revoluně vraceli, cestovali a různě pohyby deseti. Ano. Ale to je něco jiného než turistika, prosím vás. To je úplně něco jiného, jo. Slováci, co jedou, kteří se vracejí v Rusii a tak dále, do USA a podobně, kteří odcházejí, pak se zase vracejí, migrují, jsou to v podstatě pedleři přes Hamburg nebo slovanští dělníci do baní ve Francii a Belgii. To je, ale jistě, to existovalo, ale to je něco jiného. Mimochodem, vystěhovalectví, to je zase další velká věc, kterou v podstatě republika nechce, že jo. Ubírají lidi, že jo, je to povolený, ale není to žádoucí úplně, jo. A pak jste říkal, likvidace těch živností, nebo víte, to pak už jako není ani násilný akt, to je akt prostě daní, placení daní, odvodu, kdy ty lidi prostě už nemají sil. Prostě takže oni v roce 60 odezdávají baráky, protože jsou tak daněvě zatížený a na opravu jim z toho zbývá tak málo, že to už je v podstatě opravdu ekonomické přinucení, nikoli ekonomické, jako to psal Marx, mimo ekonomické přinucení za feudalismu, opravdu ekonomické, že mají takové daně, jsou tak znevýhodněni, že prostě radši tu živnost zavřou a jdou do komunálu. Když se mají v podstatě líp, končí i poslední individuální rolníci, protože nakonec to JZD, si vemte nejmladší z rodu Hamru, tam to je, nakonec to JZD mají dobře. To myšle, ty JZD nakonec vítězily. Jsou dotovaný, mají prostě, jo, opravdu se mají dobře svým způsobem. Slušovice jsou extrém. To je celý ten problém, že když se v těch 80. letech něco začne jakoby dařit, dejme tomu, třeba v tom zemědělství, nechá otázku stranou hnojení, používání těch všech věcí, tak vlastně ten režim končí. No proč? Protože tady je tvrdý boj, soutěžení dvou teda řádů světových a samozřejmě ten kapitalismus je prostě bohatší. Prostě Reagan to asi řekl dobře, my ho uzbrojíme, ten Sovětský svaz. A ten Sovětský svaz už prostě dál nemůže. Prostě to se dá doložit. Všechny utopie, jestli si vemete, oni to teda říkají pravicoví konzervativní autoři, když kritizují všechny tyhle ty mory a podobně, říkají, podívejte se, každá socialistická myšlenka, ta utopie může existovat, jak se to ten autor vymyslí na ostrově. Musí být izolace, uzavření od okolního světa. Protože jakmile by tam byla konfrontace s tržním hospodářstvím, jakoby se svobodou, jak oni dneska tvrdí, no tak ten systém vždycky musí zkrachovat. A proto prostě máme ten ostrov, kde jsou lidi uzavřený a tam to funguje, že jo, tam jsou nějaké falangy, je tam přesně ten počet lidí, to už má Platón, že jo, kolik má být ideální obci, jo, tyhle ty konstruktéři světů budoucích, jo, a ta realita je bohužel jako jiná. To je celý ten problém, že když podporujete národní osvobozenecké hnutí jako Sovětský svaz v celém světě, no tak pak se vám bouří lidi v Novočerkavsku, že kde musíte postřílet, že jo, jako v roce 61 nebo 2 za Chruščova. To jsou prostě strašlivý problémy, že jo, šílený problém. Celý problém ještě jedné věci, když už jsem teda se ještě vzal slovo, já se třeba s těma lidma, s klukama z UDV, dneska z Ústru před spousty let o tom mluvil a říkal jsem jim, prosím, co vy tady říkáte, jaká genocida. Protože taková ta drsná škola, jako třeba Pavel Žáček a podobně, přátelé, jinak taky tedy hovoří o tom po únorovém režimu jako o období genocidy. Říkám, pozor, genocida má nějaký pravidla. Jo. To, jak může být genocidní společnost, když na začátku bylo méně obyvatel než později a tak dále a tak dále. To prostě takhle ne. Ale problém je v jedné věci, že do roku 89, kdy se změnil celý svět, kolik bylo na světě demokracií? Kolik bylo v Jižní Americe demokracií? Podle mě žádná. Ve Střední Americe žádná. V Africe žádná. Asii žádná. Jižní Korea se teprve soulem 86 olympiádu nadechuje po té, co tam zlikvidovala stovky studentů na jihu v tom městě Pusanu, protože vy to znáte, že? Japonský režim byla chabáky demokratický, od toho změny ústavy v 45. roce a jakým ústavním změnám té doby tam nedošlo. Takže kolik vlastně bylo těch demokracií v roku 89? Největší demokracie na světě se říká, ano. Nejme tomu Indie, no ale to je všechno.
Můžeme považovat, já nevím, Thajsko, Barmu, no absolutně že ne. A ten rok 89, tedy to Československo z toho socialistický vlastně nevyzdívá tak špatně. Celý ten problém je, že my se nikdy, jako si odpustím nějaký invektivy, ale znám své přátele, jak si hodnotí ten východ a orient a tak dále, my se vždycky porovnáváme s Německem. Máme buď nevýhodu nebo výhodu, já nevím. Že jsme sousedi druhé ekonomiky světa pořád ještě. Prostě Německo. A všechno pozuzujeme Německem. Kdybychom byli sousedi Portugalska, chudobince Evropy, za Salazara a Cayetana, to bylo něco jiného. Pozuzujeme se Dánskem, Švédskem, Belgii, Holandskem, prostě absolutní smetánkou světa. A to je náš poměr. Kdybychom se poměřovali jinak, to Československo z toho vychází úplně jinak, že? A rozhodně tady i za toho socialismu bylo víc svobody, než na 95% území tohoto světa. To určitě, jo. To je celý ten problém, ale když se poměřujeme Německem, západním Německem, a samozřejmě to vůbec nebylo ideální, co se týče třeba postavení žen, to dokazuje Wagnerová, že jo. To vůbec není. Feminizace české společnosti, emancipace ženy byla u nás 100x větší než západním Německu. 100x, mě neberte za slovo, jo. Takže, ale tam jde prostě o to, že prostě Marka byla Marka. Když jste tam přijel, tak jste viděl, že ta tráva je ta, a to je dodnes, ta tráva v Baborsku je zelenější než u nás. To je prostě pravda. Ale to bylo vždycky. To jsem chtěl říct o tom západní Evropa, Rakousko. To vědí všichni, že když přijeli do Čech, z Německa, tak Sudety dobrý ještě, ale už horší než v říši. A když se překročila ta jazyková hranice, tak už, jo, to jsme v Čechách. Takhle to prostě říkají ti pamětníci. A to ještě Čechy byly takhle na úrovni, kde prostě každý si to trošku tak hospodařoval, ale vezmete si staré fotografie, ono to nebylo zas tak ideální nikdy. Pravenost našich českých těs a tak dále. Ty fotografie, to je všechno trošičku jako jinak. Ježišmarja, se omlouvám. Když jste zmiňoval to srovnávání, vždycky jako dobré srovnávání té stagnace Československa, jenom příklad rakouský. Řekněme ten rakouský v 60., 70. a dalších letech a československý se stagnace. A když jsem tak se srovnával třeba udržení jednoho otevřeného systému, otázka Československo a třeba Finsko, které se víceméně sovětskizaci... Finlandizace, jistě, ano, jo. Dobře, ale Finskem se nikdo neporovnává. To je ten problém, že tam nikdo nebyl. Ale v tom Německu přece jenom, jo, to bylo za rohem. Jo? Finskem se nikdo... Finsko není etalon, bohužel ničeho. Etalonem je Bavorsko. Už ne Hesensko, nebo Brémy, tam se, jo, Šepsesko, Oštínsko, tam už nikdo nedorazil. Každý, že jo, má to Bavorsko. A to Bavorsko, Salzburgsko a Tyrolsko, to jsou asi tři nejlepší země na světě, když tak dost často jezdím, a Švýcarsko, to je, ale to je špička světa. No, to je prostě to česká pozice. Ale to máme je vždycky. Dobrá myšlenka s tím srovnáváním, no? To se mi strašně líbí. Tak, jako dodnes, když jsem před listopadem poprvé jel na západ, do Bavorska, že jo. A to už není důležitý vůbec, to už jsme na takový úrovni, do kterých jsem se nechtěl sklouznout, jako nějaký svý postřej nebo to. Tak já myslím, že to můžeme ukončit, když tak. Já bych na závěr řekl jenom, zopakoval pozvání na příští týden v této budově od 5 hodin promítání na diskuze s Sašou Urovou a další události sledujte. Děkoval bych vám, že jste přišli i vám všem především. Ne, já, my děkujeme vám, že jste nás poslouchali, fakt to je strašně jako pěkný. Děkujeme.